Hi guys. Jak se máte, guys? No, takový typický video, když natáčíme prostě na její kanál. Když natáčíme poprvé jakože video na její kanál, prostě logicky musíme vypadat největší. No jo. Jo. Takže, co budeme dělat? No. Budeme zkoušet nějaký bugy. Jo, a já tě ukážu zrovna. Pojď za mnou. Jo, a mě to seká tak trochu, ale vlastně už ne. Oh, let's go. Let's go, ano. Já teďka letím. Tam, kde jsi až. Tady dole. OK. Ty kraso, tak si pojedu. Co to tam je nahoře? Už jde skysat možná. Lucia. Kam? Devon. No, sorry. co já? Jde si, jo tady. Přímo do tebe. Jo. To. To je Sorry, hustý. Ráně, tam chybí ta voda a to. Já vidím tu modrou. Jo. Zelenou. A jo. A to slova to je divný. Jo no. Já tam nevidím ani tu stáj, to je prostě, ten stáj vidím, a ten stáv prostě. Jo, to. Já, aha, takhle. WTF. A jo no. Prostě já to pro něho povedu a WTF. Co teď děláme doma? Asi ti snaží to ohledovat, tam přeníst, protože to pět. Ok, tak ti to ukáž. Ok. Tak si každý hra to prostě. Jo, mě tady rozbije ta. Tak, pojď pomoct. Nevím, třeba. Jako jestli to půjde, no, musím třeba toho. Vlastně. Zkusím to nějak buknout, já jsem to ohledu. A nebo to hodně stejno. Jo no, my to třeba nikdy nešlo. Jo, tak nemoc. Jako to je prostě kouzlo s šikovností. Jo, prostě. Tak já. Jo. Prosím. Co nejvíc na to napít? Tak třeba takhle. Prosím. Pojď. Já jsem v tom koní, chápeš to? WTF? Já jsem byla v tom koní. Prosím. Ne, co je tu? Dobrý den. Dobrý. No, a když přijdu na koně, tak se tomu, tak se nic neděje. To bude něco opět se třeba. Já jsem si tam Pegase googla. Nesi Google koně? Jo, krásně. A teďka ukážeme, jak se dá prostě prokouknout do ohrady i s koněm. OK, to mě vlastně. Koukej na to. Na to. Jo. Natáčím. Jo, říkal mi, že jede nekoukat. No nic, když tak vystřihneme ty a já ne. Jo. Protože mají Sejla, jsem přišla tady tak. Mají Sejla, tak jo. Ale to bys měla vědět, a neříkej, že nevíš. Jo, tohle. Jo. Jo, a pokud se ti to neseká tolik jako mě, tak ti to mají úplně v pohodě, ale mně se to seká jak prase, takže... Ty prase. No jo. Hele, guys, vy se klidně se na to můžete jakože naštvat, protože já, když jsem to dělala jako prostě začátečník, já nevím, prostě nějak před rokem, nevím, že jsem byla úplně začáteční, ale nevím. Tak jsem se u toho fakt naštvala, že jsem nadávala jako... A teď já jsem to nadávala na svůj mobil, protože to, jak se to seká, to není možné. Do té ohrady se nikdy nedostane. Asi to zrychlíme, že jo? Až. Takže. Jo, takže já to zrychlím samozřejmě. Ale já jsem fair. Jo, až, ty úplně, si tím úplně neto. Prostě když tak nejde, co se tak tam přeletíte. No. Takže se s tím nezdá tu medii. Prostě, přijdi. A to dáme toho speed up, že jo? Protože to musíme zrychlit. Jo. Já ti to tady udělám tutoriál, jo? Jo. Dobře. A už na to kašlu. Protože mě nevíš, aha. Tak automat. Jo. Automat. Kašlu, kolem. Tak jo, teď budeme stejně sama. Jo. Budeme do Sky a Sling. No, Islandu, nebo jak se jmenuje. Jo, to je dobrý bůh. Doufám, že se na mě budeš moc členit. Jo. A to se natáčela asi na můj kanál, jo? Jo. To vidí až. Co to budeme asi dělat. Už letím, tak tomu daku. Ano. A to co to rozvíjete ten bůh? Od nikoho? Cože? Tam nemůžu najít, kde ten dom je. Počkat, mě to vlastně řekla, ne, jo, Lucie, ne? A vlastně to ukázala. Asi nejspíš, já nevím. Já jsem to zjistila od tebe. OK, teď počkej pro Vejko, čas nevím co. Kámo, a už to vidím. Tohle je. Jo, dobrý. Vidíme se. Hej, teď jo, hello. Hello. Jo. Já nevím, jak to ukazovala. Lucie, já nevím, teda. Dobrá kranatka. Tak jo, prostě. Tak, kdyby to nesekalo. Prostě tlačíte na stáje a prostě tady, bum. Doufám, že se to nějak nesekne s tebou. To, no jo. Oh yeah. Hele, a zrovna ukážeme jeden bug další. Jo. Jak jezdit bez sedla, dámy a pánové. Jo, to jsem snad nebo už. Jo. Jakože, jak jsem říkala na mém videu, tady Sky Islandu jezdíte bez vybavení, bez úzly, bez všeho. Jo. Pokud na to nemáte zrovna. A když pojedete jakože dolů, tak prostě, tak prostě jezdíte i s úctou. Jo, počkej, ale to znamená, že? Ne, nejde to. Kámo, my máme takovou, hej, budeme se tady schovat před stalkerama. OK. Tak je to píč. Jak se už hodí na jednom místě. No tak, jo, ne. To je takový to, když se někomu prostě sekne hroto, no. Nebo já 24/7. Asi tak. OK, další bugy. Počkej, já nezjistím. Nezjistím, OK. Z toho, co jsem mi poslala hezky. Nebo udělejte, zjistíte to, jak to zná. Tak mi to dám Riker, protože jo. No jo. Dám Riker. Prostě dám. GG. Jsi dobrý držím. Prostě dám Riker. Kámo, ono je dobrý, že jsem vůbec dostala odvahu něco natáčet. No to. Ty pečeš očí. A to je jedno. Já tady. Kámo, mě se vyplo natáčení. Kam ještě ne? Dobrý. Jo, protože takže, no. Mně se vyplo natáčení, protože, že jo, starý mobil. Jo. A já nechci jít na to. Já nechci jít na svůj. Teď aspoň ty to natáčíš. Jo. Já mám 14 minut. OK. OK, to si to pochopit jsme 1, 2, 3, to bude čtvrtina. Jo, asi. OK, já se dnes... Pardon, a teď? Uděláme nějaký pro tohle, já si na to nedávám. Já se líbu z toho hrotu, na tomhle svém účtě, protože já mám takový ten důvod, proč natáčím na svém druhém účtě. Já se dostříhnout. Ještě jsem to naučila. Jo, já jsem ti ukážu, jak budy. Tak běžně neznám, ale prostě, já prostě miluji prostě někam pro. Jo, to jsem zapěla, jo, už vím. Já se joinu na... Hej, já to taky budu natáčet na svém druhém
Určitě. Jo, takže guys, prostě si to poněste na rovnítko. To běžíte. What the fuck? Vidíme to Prostě takhle běžíte. Běžíte, přijete, ano, přestanete. Stojte. Prostě takhle běžíte. Wow. A kuně nikde nevíde. A tady na střeše, tady na střeše prostě jsou zavřeli. Ne, jsou tam. Takže jdete. A kuně nikde tady. To zvláštní. Jo. Takže tady jdete. Kuně nikde. Takže prostě. Takže jo, až. Jo. Tak asi to bylo asi vše pro to video a myslím, že se vám to líbilo. A prostě pár bugů, no. Pak bude pár, no. To zatím. Ahoj guys.